Na šestém místě skončil první oddíl. Na pátém pátý oddíl. Na čtvrtém druhý oddíl. Na třetím třetí oddíl. Na druhém šestý oddíl. A na prvním cirka. Mystické zvíře. Šesté místo pátý oddíl. Páté místo šestý oddíl. Čtvrté místo první oddíl. Třetí místo třetí oddíl. Druhé místo čtyřka. A první místo druhý oddíl. Usloni. Šesté místo, 64 bodů, první oddíl. Páté místo, 67 bodů, pátý oddíl. Šesté místo, 76 bodů, třetí oddíl. Třetí místo, 78 bodů, druhý oddíl. Druhé místo, 81 bodů, třetí oddíl. První místo, 97 bodů, třetí oddíl. Hra signál, která byla za 12 bodů. Šesté místo, druhý oddíl. Páté místo, šestý oddíl. Čtvrté místo, pátý oddíl. Třetí místo, čtvrtý oddíl. Druhé místo, první oddíl. První místo, trojka. V průběhu tábora se ještě sbírali body ze speciální tabulky. Tý se stal taky celotáborovka. Takže na šestém místě neskončil nikdo. Na pátém místě třetí oddíl. Na čtvrtém místě první a šestý oddíl. Třetí místo pátý oddíl. Druhé místo čtvrtý oddíl. A první místo druhý oddíl. A nejhorší čuňátko za holky bylo stán číslo 23. No a z kluku to byl stán číslo 1. Oni mají výhodu, že?
A pokud to někoho zajímá, tak rozdíl mezi nejlepším a nejhorším stanem bylo 36 bodů. 7 bodů. Wow. Třeba 4 dny. Tak teď si vyhlásíme celou táborovku. Po všech hrách skočil na 6. místě 39 body 6. díl. Teď bude vidět, kameraman bude vidět. Děkujeme, děkujeme za vaření. Děkuju, děkuju, já. Mám nový hrneček. Co z něj mi bude chutnat ten vývar? Tak na vývary. Ale podívej, co se domělo. Hej, když se na tebe díváme. Ale vítáme. Dobrý. I z druhý strany. Počkej, máme nový hrníček. To je krásný, moc krát děkujem.